Období republiky 1649 až 1653. Konec monarchie. Válka proti králi byla pro Cromwella, který se během předchozích dvou let vypracoval v uznávaného politika a vojenského velitele, poměrně snadnou záležitostí. Obratným strategickým manévrem se postavil skotské armádě a přinutil ji ke kapitulaci. Karel I. byl znovu zajat. Druhá část parlamentního vojska potlačila v téže době royalistické povstání na jihu země. Zbývalo ještě vypořádat se s presbyteriány, kteří se otevřeně postavili proti independentům a pokusili se po dohodě s králem vpadnout jim do zad. V listopadu 1648 se vítězná armáda vrátila do Londýna a stala se pánem situace. Důstojníci provedli čistku mezi poslanci parlamentu a vyloučili z něj na 150 presbyteriánů. V parlamentu zůstalo jen asi 100 independentských poslanců, odtud takzvaný kusí parlament, Rump. V diskuzích o dalším osudu státu získali nyní převahu republikáni. Král měl být sesazen a souzen. Byl jmenován zvláštní tribunál, který na základě veřejného soudního přelíčení usvědčil krále z několikanásobné zrady a dne 30. ledna 1649 jej odsoudil k smrti jako tyrana, zrádce a nepřítele lidu. Po popravě krále zrušil parlament sněmovnu lordů, vyhlásil republiku a přisvojil si nejvyšší výkonnou, soudní i zákonodárnou moc. Pád levelerské opozice. Na jaře 1649 obnovili leveleři svoji agitaci v armádě a protestovali proti tomu, že důstojníci prosadili svůj vlastní, velmi okleštěný návrh dohody lidu. Spor získával stále širší ohlas také mezi londýnským obyvatelstvem, kde mohli leveleři počítat s podporou řemeslníků i tovarišů. Mocenská základna republiky byla ovšem bezprostředně po popravě krále velmi slabá. Royalisté měli převahu ve většině hrabství, presbyteriáni očekávali a spolu s nimi i bohatí kupci v londýnské city, že se nový režim zhroutí. Navíc zůstávalo Skotsko v povstání stejně jako katolické Irsko, takže bylo nutno udržet bojeschopnost armády. Proto se armádní rada v čele s Cromwellem rozhodla učinit konec všem diskuzím. Levelerští předáci byli pozatýkáni a uvězněni. Levelerské hnutí ztratilo jednotné vedení a pokus některých pluků vynutit si násilím rozhodnutí byl předem marný. Povstalecké pluky byly izolovány a pokud nekapitulovaly, byly poraženy. V tomto posledním období boje vznikla nová verze dohody lidu. Levelerské požadavky se v ní upřesňovaly a konkretizovaly. Požadovalo se každoroční opakování voleb do parlamentu a s tím spojená obměna poslanců. Týž poslanec neměl být dvakrát po sobě volen, aby se předešlo zneužívání moci. Volební právo měli mít všichni muži, kromě žebráků a sloužících. K nim ovšem byli řazeni i lidé pracující za mzdu. Také všichni státní a městští úředníci měli být každoročně voleni. Stát měl pečovat o výchovu lidu. I když nelze levelerský program označovat ještě za důsledně demokratický, byl nesporně nejpokrokovější z reálně uskutečnitelných programů anglické revoluce. V největší míře byl oproštěn od náboženské ideologie, která jinak v revoluci plně dominovala. Reprezentoval zájmy drobné buržoazie a městských malovýrobců, nevěnoval však dostatečnou pozornost agrární otázce. Leveleři se dokonce i po své porážce distancovali od programu rozdělení statkářské půdy mezi ty, kdo na ní pracují, s nímž vystoupili opravdoví leveleři, zvaní též digeři, kopáči. Hnutí digerů. Nejpalčivějším problémem anglického venkova byl v 17. století problém bezzemků. Při jeho řešení aplikoval Gerard Winstonley levelerské myšlenky přirozené rovnosti lidí
a vyslovil názor, že v rovnost lidí se má projevovat také rovnost jejich majetku. Především půda neměla být vlastnictvím privilegované menšiny. Dokud Winston Lee jen teoreticky formuloval své názory na rozbití pout soukromého vlastnictví, nedostal se do rozporu se zákonem. Teprve, když se jeho přívrženci rozhodli, že tento program uskuteční, vznikla konfliktní situace. Digeři se shromáždili na svatojiřském kopci v hrabství Sury a začali tam obdělávat ladem ležící půdu, patřící landlordům. Takový postup byl ovšem v očích vládnoucí třídy vážným ohrožením základních principů vlastnictví, na nichž stála i sama revoluce. Proti nepočetným digerům bylo vysláno vojsko, které je rozehnalo. Význam digerů nespočívá v jejich skutečné síle ani v tom, jak ovlivnili své současníky. Neměli snad ani dostatek času, aby získali větší počet přívrženců. Zapsali se do dějin buržoázních revolucí především svým programem, jenž daleko předstihoval objektivní možnosti i subjektivní představivost anglických revolucionářů poloviny 17. století. Signalizovali vývojovou tendenci ke zrodu nových třídních rozporů po vítězné buržoázní revoluci a naznačovali i možnost jejich řešení.